Ahoj, tak já vás tady znovu vítám u dalšího dílu Jazzu, kdy si budeme stavět zase nějaký výběh a tentokrát to budou plameňáci. Většinou, když přijdete teda do zoo, tak bývá hned na kraji zoo. Nevím teda z jakého důvodu, jestli je to takový nějaký, třeba myslím, že v ostravské zoo zrovna je hned jako při vstupu. Nicméně tady jsme v naší Jazzu, máme teda ty plameňáky až teď v nějakém našem, nevím, jestli pátým nebo šestým díle, to znamená někde až nějaký šestý výběh, ale to vůbec nevadí. To vůbec nevadí, jak, kde to máte, té zoo, kam si to svoje zvířátko dáte, když na něho přijde, až na něho přijde řada, tak prostě na něho přijde řada. Nicméně plameňák je opravdu krásný zvíře. Znovu něco řeknu o plameňácích, nebo znovu si něco řekneme o plameňácích, aby jsme taky se z toho trošku poučili, aby to nebylo jenom, aby nás někdo nemohl našknout, že si tady jenom hrajem a ztrácíme čas. Ne. Takže plameňák růžový nebolí Phoenicopterus roseus je velkým druhem stěhovavého ptáka, který je rozšířený v Evropě, na Středním východě, v Asii a v Africe. Žije v přílivových oblastech a pobřežních lagunách mírného a subtropického pásma. Je to filtrátor, který svým zobákem nabírá bahno a filtruje z něj řasy, bezobratlé živočichy a semena. Hele, tak mi to zobák, on má filtr. Ne, má zobák, který slouží jako filtr. Samci a samice plameňáku vypadají stejně, mají bledě růžové až oranžovo-růžové peří, růžové nohy, růžový zobák s černým koncem a na křídlech mívají často světle růžové skvrny. Mívají také černé obrysové peří, na výšku měří 110 až 150 cm a váží 2 až 4 kg. Jo. Takže měří metr až metr a půl a váží 2 až 4 kg. Tak ty bych řekla, že víc, tyjo. Já bych jim odhadovala tak 8 až 10, 2 až 4 kg. Nechybím tady jednička. No, tak 2 až 4 kg. Druh není ohrožen, ale i tak jej lidé ovlivňují. Plameňáci jsou velmi citliví na znečištění odpadní vodou. Hej, tak to nám říká, že se budu se tady v téhleté zoo starat o čistotu vody, samozřejmě zase. Protože jsou na to citlivé, kdyby nebyli nemocní. Takže jsou velmi citliví na znečištění odpadní vodou ze zemědělství nebo výrobního průmyslu. Toto znečištění poškozuje jejich životní prostředí a zabíjí bezobratlé živočichy, kterými se živí. Problém je také zábor životního prostoru lidmi. Evropská unie proto zavedla řadu ochranných opatření na solných pláních a pobřežních lagunách, aby se populace plameňáků mohly vracet na stejná místa za potravou a reprodukcí. No, tak to je tak v krátce, co nám teda zoo nebo Planet Zoo a tady tahleta zoopedy nabízí o plameňácích. Nicméně pak, když tady půjdu dál, tak tady vidíme, že kontinenty, na kterých se vyskytuje Afrika, Asie, Evropa, regiony Bangladeš, Pakistán, Indie, Sri Lanka, Turecko, Izrael, Libanon, Spojené arabské emiráty, Kuwait, Bahrajn, Španělsko, Albánie, Makedonie, Řecko, Kypr, Portugalsko, Itálie. Tak tam se teda vyskytuje v nějak ve volné přírodě. Nicméně u nás v zoo je najdeme taky. Tak, co si ještě můžeme říct? Potřebují teplotu nebo požadavky na teplotu 8 až 40 stupňů. Tak to asi tady v téhleté Jazzu půjde, že tam máme většinou tak teplotu kolem 20, takže to bude pro ně ideální. Tak na jednoho dospělého 300 metrů čtverečných. Tady jak když mám ten výběh, tak jsem se dívala, že máme několik, jestli 1300 nebo 1400 metrů čtverečných, to znamená to, když si tady zadám
tak tam může být... Tyjo, tyjo, ha. Tady už mám 30 dospělých jedinců, když vemu 40 a 651. Ha. To ani nechci vědět, kolik jich tam můžu mít teda. Takže když mám něco přes 1000, tak jich tam může být přes 50. Ale zas pokud víte, oni se množí asi celkem rychle. A většinou teda v těch zoo, pokud víte, jo, vychází mi to, když to tak vemu, hele, 100 jedinců je asi tak 1200 metrů čtverečních. Takže můžu tam mít 100 plameňáků, tyjo. Takže krásný výběh pro plameňáky a můžeme jich tam mít plno. Takže asi takhle. Velikost skupiny teda je 10 až 500 samců. Samic. Způsob páření monogamní a polygamní, takže buď jedno. Mají jednu plameňačku, anebo dvě plameňačky, nebo víc. Tak. To by bylo tak asi možná všechno, co bychom se dočetli o plameňácích v Plamet Zoo. Ale samozřejmě můžeme tady mít více informací o plameňácích, jako například co potřebuje za obohacení, nějaký zavlažovač, ten vodopád, nebo bylinky, mobilní zrcátko, sběračský bazének, který jsme mi tam dali dozadu spolu s tím vodopádem, a nějaký ty lekninky, aby měli prostě barevný prostředí, že oni jsou růžoví, takže mají nějaké kytičky růžový. Nicméně ještě potřeba určitě dávat ke každému výběhu mediální zařízení, na to nikdy nezapomínejme, aby se nám tam ty návštěvníci mohli zhlukovat a házet do těch kyblíků na dary nějaké svoje příspěvky. Nicméně tady v sandboxu nám jsou ty příspěvky celkem jedno, ale tak je to tak hezky, když vidíte ty návštěvníky, že vám tam hází nějaký penízky a i když máme neomezený limit, tak občas se můžete podívat k tomu svému výběhu, který si postavíte, kolik tam máte tak naházených penízků, jestli se to těm vašim hostům nebo návštěvníkům líbí, jaký na to mají názor. Občas si kliknete na nějakého návštěvníka, vidíte tam, co si myslí o vaší zoo, tak to je taky dobrý vědět. Tak. Tady, když si dáme druhový obohacení, tak plameňák nemá prospěch ze sdílení prostoru s dalšími druhy zvířat, takže... Takže asi tak. Takže pokud děláte výběh pro plameňáky, tak tam nechat jenom plameňáky. Je možná někdy další výběh. Ještě naplánuju, že možná udělám nějaký, vybereme nějaký zvíře, který mohou být nějaký třeba dva druhy spolu v jednom výběhu. Ať to nemusíme dělat pořád jenom po jednom druhu. Víte, že jsou zvířata, které se snesou a možná jim to celkem ku prospěchu, že tam nemají jenom ten svůj druh. Tak. Tady je potřeba vždycky, já co dělám teďka ještě rozhodně, když si postavím bariéry k těm svým výběhům, určitě lepší vždycky ještě venku dát plotek pro návštěvníky právě, o kterých se můžou opřít, který jakoby oddělí ten výběh. A je to tam takový, je to takový plnější prostě, když se na to podíváte. Takže určitě nezapomínat na tady tohleto i venkovní zkrášlení, nejenom toho výběhu, ale i venku, ať je to pro ty návštěvníky hezký, na mediální zařízení, obohacení pro zvířata. A užívejte si Planet Zoo, protože mě ta hra pořád baví a doufám, že vás taky. Takže zatím se mějte a příště se uvidíme u nějakého dalšího zvířátka. Takže ahoj.